Tachovsko asi není místem, kam by se vydávalo nejvíc turistů v Plzeňském kraji, ale rozhodně má co nabídnout. Zajímavým místem je třeba jízdárna ve Světcích, i když jízdárnou už hodně let není. U vzniku téhleté jízdárny byl polní maršál generál Alfred I. Windischkrec a dá se říct, že tou jízdárnou si udělal obrovskou radost, protože samozřejmě byl veliký srdcař, byl vynikající jezdec na koních. Tak tuhle tu jízdárnu vlastně postavil částečně hlavně pro sebe, ale zřejmě i pro syna, i pro vnuka. Alfreda II. I Alfreda III. To původní využití, to znamená ty projížky na koních, tady byly od toho roku 1861 a můžeme říct až do těch 30. až do 40. let toho minulého století ta velká sláva jízdárny vlastně byla tím, že tady to zázemí pro koně i zázemí pro ty hosty, všechno bylo zařízené. Před válkou a během druhé světové války pak jízdárnu využívali nacisté. Později se z tohoto krásného místa stalo skladiště a jízdárna postupně chátrala, až se začala rozpadat. Místní lidé potom zdi rozebírali a materiál využívali při stavbách a opravách svých domů. Zaplať pánbu od roku 2000, konkrétně od srpna roku 2000, započala postupná rekonstrukce. Až ta rekonstrukce 21 let už trvá, což je poměrně dlouhá doba. No ale když se potom člověk podívá na fotografie nebo na další ty historické materiály, tak člověk zjistí, že ta budova skutečně dostala novou kapitolu a nový život. A vypadá už velice krásně. Dnes už je díky velkým investicím a nadšení místních správců budova znovu nádherná a láká stovky turistů. Ti si dokonce často myslí, že se jedná o nějaký zapomenutý zámeček. Tady jsou většinou turisté, dá se říct, dost překvapení, protože zvenku ta budova jako zámek vypadá. Tak buď návštěvníci čekají možná částečně zámecké prostory, ale spíš podle toho označení jízdárna čekají samozřejmě hlavně koně, což tady bohužel tedy nemáme a ty koně se sem do budoucna asi nikdy nevrátí, ale čekají třeba ten hlavní sál a možná stáj. Ale tady u nás je úplně perfektní to, že je tady tolik místností pod jednou střechou, jak jsem povídal, všechno, co koně, návštěvníci, jezdci a celý provoz potřeboval, to tady všechno v tom domě je. Někdejší majitelé skutečně nešetřili a když někoho pozvali na výjížďku pod střechou, snažili se nabídnout hostům maximální pohodlí. Kromě promyšlených prostor pro koně, kovárny a zásob všeho potřebného, tu najdeme i téměř zámecké pokoje. V těch jednotlivých patrech je celá řada různorodých místností a že skutečně i ty hosti tady nějaké základní zázemí pro to ubytování měli. A dokonce tady dřív byly i splachovací záchody. Ještě jedno patro je pod tím hlavním sálem, jsou to místnosti sklepní, i když o klasický sklep se nejedná. A tam byla kovárna, byt kováře a takzvaná kočárová chodba. Za povšimnutí pak stojí krov a celá střecha jízdárny. Právě ta totiž památku zachránila. Jednak vydržela na svém místě, i když se několik zdí zhroutilo, a především zaujala památkáře natolik, že se objekt dočkal kompletní rekonstrukce. 90% toho krovu je původní a vlastně návštěvníci vidí hned při vstupu, ale třeba i koncertní návštěvníci vidí ten krov vlastně ze spodu, z toho hlavního sálu, ale je možné se částečně podívat i na ten prostor půdy, kde vlastně člověk zase vidí tu boční konstrukci zase z jiného pohledu. Jízdárna ve Světcích je otevřena stejně jako jiné památky, tedy v hlavní sezóně od úterý do neděle, po zbytek roku potom během speciálních akcí, koncertů nebo při zvláštních příležitostech. Majitelem a správcem je město Tachov, které ale na údržbě a opravách spolupracuje i s krajem a státem. Bez ministerstva kultury a samozřejmě s výraznou i finanční potom pomocí Plzeňského kraje, tak samozřejmě ta rekonstrukce vlastně pokračovala dlouhá léta, jak jsem zmiňoval, a díky Plzeňskému kraji samozřejmě se tady už uskutečnilo velké množství i koncertů a dalších kulturních akcí. Výlet do jízdárny ve Světcích můžete pak spojit třeba s návštěvou nedaleké rozhledny na vrchu Vysoká. Tak si to užijte.